Na zapadlém vrakovišti vytáhl jsem auto a najednou z něj začala týct krev. Někdo zřejmě neustál tlak. Je totálně na šrot. Papír na výrobu bankovek. Ten uvnitř je někdo, kdo falšoval peníze. Že by neboštík skřížil cestu místnímu zbohatlíkovi. Co nám řeknete o té vraždě? Co dneska ty sebevrazi všechno nevymyslej, viď? Příliš tvrdý úder na podezřelého ale může vést k pořádnému úrazu. Zlámej panu profesorovi obě hnáty. Inteligenci si zlou nenahradíte. Einstein. Premiérový díl v sobotu večer na Primě.